Jestli vás můžu někoho poprosit, abyste zhasli na prezentaci, ať vidíte. Společně hledáme v této sérii kázání odpověď na otázku, kdo má opravdu moc. Nejdříve jsme si všimli toho, že se nám Pán Bůh představuje jako neomezený, mocný, jako ten, který všechno řídí. To v nás zákonitě vyvolalo otázku, a co ten druhý, co ten zlý, co ten ďábel. A tak jsme mluvili o ďáblu, který působí mnoho zlého ve světě. Nám může přijít, že je velmi mocný, může nám přijít, že síly jsou vyvážené, tak to vidíme ve své duši, tak to vidíme ve světě okolo nás, dobro a zlo spolu bojují, ale to je pouze pohled nás, omezený pohled. Bible nám otevírá jiný pohled. Všemocný Bůh a ďábel, který může jenom něco. Může jenom to, a tím jsme se zabývali minule, co mu Pán Bůh dovolí. Bůh i ďábel. Každý pracuje s jiným záměrem. Bůh dovoluje ďáblu udělat jednu věc, něco zlého, a každý v tu chvíli chce něco jiného. Bůh nás chce posílit, přitáhnout, dejme tomu skrze bolest, blíž k sobě, když to ďábel nás v tu stejnou chvíli chce odtáhnout od Boha, abychom proklínali Boha. Jeden se nás snaží vyzkoušet, druhý chce, abychom zhřešili. Jeden nás miluje a druhý nás nenávidí. V prvních dvou kázáních jsme se tedy zabývali mocí duchovního světa a dnes se v našem tématu dostáváme na zem, mezi lidi, ale stále ještě takto víc souvisí s tou duchovní oblastí a budeme mluvit o moci církve. A zkuste povědět, o čem bych mohl mluvit? Co vám jako první naskočí, když se řekne moc církve? Tak, házejte asociace. Ještě se zatím nedívejte do toho Matouše 18. kapitoly, prosím. Jo? Zatím jenom házejte asociace. O čem bych mohl mluvit dneska? Míšo, ty jsi se tady nadechoval. Ne? No, vidíš to. No, tak když se dneska podíváme na to, jak je to v církvi, nebo jak je to, tak se mluví třeba o majetku. Dobře, ano, ano. Moc jsou peníze, nebo jak se to říká, tady ty dvě věci spolu nějakým způsobem souvisí. Takže církev je teď mocnější, protože má víc peněz. Dobře, o čem jiném bych mohl mluvit ještě? O inkvizici, jasně, samozřejmě. Celý středověk. Mocenské války církví. Protestanti proti katolíkům. Svatý války, křižáci. Co ještě bych mohl říkat? A o čem bych tam kázal? Jak si to představuješ? Ano, třeba. Teďka ta píseň, jo? Ten duchovní boj, který vedeme po církev. No, dobře, to je zase jiný pohled, že? Co dál? O čem bych dál mohl mluvit? Moc ve společnosti. Moc církve ve společnosti. Jaký vliv má církev na společnost? Určitě. Dobře, děkuju, už vás nebudu dál trápit. V podstatě bych si mohl zvolit dvě takové jako cesty. Buď to budu plivat na to, jak církev jako moc zneužívá a jak jako to je špatně, anebo se vrhnu na tu cestu, kdy církev má nějakou pozitivní moc. A teďka bych se mohl vydat jednou cestou, podle toho, co si vybavím, když se mi řekne slovo církev, anebo druhou cestou, jak moc jsem alergický, dejme tomu na ten pojem. Já mám výhodu. A ta výhoda spočívá v tom, že to kázání už za mě udělal Ježíš. V jednu chvíli totiž Ježíš, a konkrétně to teda Matouš 18. kapitola, začne kázat na toto téma. Ježíš používá slovo církev pouze, tuším, dvakrát v evangeliích, nebo třikrát, ale dvakrát je to tady na tomto jednom místě. A vždycky je to v podobné souvislosti, a tady je to právě v kontextu moci. Ježíš nikde jinde nemluví o církvi, tedy jako, že by konkrétně řekl církev. Mluví o církvi ne jako o nějaké obrovské instituci, nadnárodní organizaci, jak si dneska možná představíme církev, ale používá termín eklézia, který ještě tehdy nemá ten význam, který to dostalo v průběhu staletí, ale znamenalo to shromáždění občanů nějaké obce. Prostě lidi, kteří bydlí na nějakém místě, mají něco společného, tak se sejdou dohromady a něco řeší, takové jako jednání. To byla církev, eklézia. Tedy
V tom našem pojetí je to asi něco, co je blízké takovému nějakému společenství, kdy se sejde víc lidí, není to nějaká obrovská organizace, ale dejme tomu takovéto společenství lidí, nebo i menší skupinka, eklesia. Tak, všechno začíná ve chvíli, kdy se v Matoušovi 18. kapitole učedníci Ježíše ptají, kdo je největší v království nebeském. To je otázka, která jim podle evangelií vrtala v hlavě poměrně často, protože často se Ježíše ptají. Většinou se ta otázka týkala jich samotných. Oni měli takovou tu představu, že Ježíš vyžene Římany, že se ujme vlády, to bude to boží království. A oni teďka si rozdělí ty ministerské posty. Jo? A už si to dopředu tak jako začali v hlavě, jak to asi bude fungovat, kdo tam bude mít moc, jak to bude hierarchicky uspořádané. To bylo jejich uvažování. Kdo má moc? Považují v kategoriích vlivu a autority. A Ježíš jim na to odpovídá. Odpovídá 20 verši, ve 20 verších, a můžete si to najít ve svých biblích, jestli to máte. A když se na to podíváte takhle ve svých biblích, tak vidíte, je to takové, je to několik odstavečků. My většinou máme takovou tendenci ty jednotlivé odstavečky Bibli vnímat jako samostatná Ježíšova kázání. Se to tak jako nabízí, když tam je odstaveček, tak prostě to je jedno s nadpiskem ještě, hezky zhrnutí kapitoly, tak je to jedno Ježíšovo kázání. A to tak vůbec nemusí být, jen tak pro zajímavost. Takhle vypadá jeden z rukopisů Bible, který, to je přesně ten oddíl, jo? Vidíte, že tam nejsou žádný odstavce, dokonce byste nikdy těžko hledali i mezery mezi slovy. Jo? Ty nejstarší rukopisy ani nemají mezery mezi slovy. To znamená, že to nejsou jednotlivé kapitolky, můžete si počíst, jo, jinak. To nejsou jednotlivé kapitolky, ale spíš to jsou jednotlivé body kázání. Pojďme tedy tento text, těch 20 veršů od prvního verše 18. kapitoly, pojďme je přečíst v celku, jako by to bylo jedno Ježíšovo kázání. Jsou to oddíly, na které se káže často zvlášť, ale pojďme si je přečíst v celku. A já mám takový dojem, že pán Ježíš předtím, než řekne učedníkům, jakou má tedy církev moc, tak chce, aby si něco uvědomili. A o tom je právě celé to kázání. Poprosím Pavla, jestli by mohl přijít k mikrofonu. Pavel bude číst to kázání Ježíšovo a já do toho budu občas jako vstupovat, abych to potom nemusel komentovat nakonec. Jo? Takže já to budu tak jako občas komentovat Pavlovo čtení toho kázání. Takže Pavel bude číst Matoušovo evangelium 18. kapitolu od prvního verše. V tu hodinu přišli učedníci k Ježíšovi s otázkou, kdo je vlastně největší v království nebeském? Ježíš zavolal dítě, postavil je doprostřed. Teďka si představte to dítě. Ježíš ho zavolá, ono se okamžitě otočí na patičce, ať dělá, co dělá, ať si hraje nebo dělá jinou bohulibou činnost, tak v tu chvíli se otočí a běží za Ježíšem. Teďka si stoupne, Ježíš ho postaví, 12 učedníků, Ježíš uprostřed, dítě uprostřed, a to dítě teďka tak jako kouká na toho Ježíše a čeká. Vysí na něm pohledem, co bude? Proč si mě zavolal? Co teďka po mně chce? Ježíš řekl, amen pravím vám, jestliže se neobrátíte a nebudete jako děti, nevejdete do království nebeského. Kdo se pokoří a bude jako toto dítě, ten je největší v království nebeském. A kdo přijme jediné takové dítě ve jménu mém, přijímá mne. První podmínka Ježíšova, kterou chce, aby učedníci věděli, je, že pravý boží lid je tvořen maličkými. O ně bude řeč i dále. Maličci jsou ti, kteří jsou pokorní, ti, kteří opustili svou činnost, když jim Ježíš řekl, pojď za mnou. Ježíš tu paradoxně mluví o maličkých, když se ho učedníci ptají na to, kdo je největší. Kdo by svedl k hříchu jednoho z těchto nepatrných, kteří ve mně věří, pro toho by bylo lépe, aby mu pověsili na krk mlýnský kámen a potopili ho do mořské hlubiny. Všimněte si, že pán Ježíš tady dál mluví o těch maličkých a všímá si, že jsou velmi křehcí, že jsou velmi náchylní k hříchu. Běda světu, že svádí k hříchu. Svody sice nutně přicházejí, ale běda tomu, skrze koho přijdou. Všimněte si dál, že Ježíš nejdřív obvinuje ty, kteří svádí k hříchu, a ne ty, kteří se nechají svést.
Nejdřív je jeho hněv zaměřen na svět, který svádí jeho malé děti k hříchu. Dřív, než řekne ty hříšníku. Jestliže tě tvá ruka nebo noha svádí k hříchu, utní a odhoď pryč. Lépe je pro tebe vejdeš do života zmrzačený nebo chromý, než abys byl s oběma rukama či nohama uvržen do věčného ohně. Jestliže tě tvé oko svádí k hříchu, vyrví je a odhoď pryč. Lépe je pro tebe vejdeš-li do života jednooký, než abys byl s oběma očima uvržen do ohnivého pekla. Až v tuto chvíli se přesouvá důraz na maličkého hříšníka, aby se zbavoval toho, co mu brání v hříchu, co ho svádí k hříchu. A znovu si představte, to jsou šílené věty. To je horor, to, co tam Ježíš vykládá před tím malým děťátkem. Useklé ruky, vydloblé oči, pekelné plameny. Se nastínit obraz toho, jak je neskutečně závažný lidský hřích. Mějte se na pozoru, abyste nepohrdali ani jedním z těchto maličkých. Pravím vám, že jejich andělé v nebi jsou neustále v blízkosti mého nebeského Otce. Vždyť Syn člověka přišel spasit, co zahynulo. Co myslíte? Má-li někdo 100 ovcí a jedna z nich mu zabloudí, nenechá těch 99 na horách a nejde hledat tu, která zabloudila? A podaří-li se mu ji nalézt, amen pravím vám, bude se s ní radovat víc, než z těch 99, které zabloudili. Právě tak je vůle vašeho nebeského Otce, aby nezahynul ani jediný z těchto maličkých. Maličci jsou pro Boha nesmírně důležití. Nechce, aby zahynul. Z této části toho kázání na nás úplně dýchá ta boží láska vůči maličky. To, že je pro něj každý důležitý, to 1%, nad kterým by člověk, který uvažuje z pozice moci, mával rukou, protože mám 99%, 1% mi může být úplně ukradený, dokonce 2%, dokonce 10%, hlavně těch 90%, ty musím držet. To je pohled moci, to je pohled možná učedníku. A Ježíš je zaměřuje k tomu 1% toho, který někde odešel, zbloudil. Chce, aby církev uvažovala jinak, aby chránila každého maličkého. Aby hlídala. Proč? Protože maličci jsou velmi křehcí. A hřích se nás tak snadno přichytí. A tak nakonec Ježíš přichází k předposlední části kázání, kdy řekne, jak tedy konkrétně to mají dělat. Hledat. A zápasit s hříchem jeden druhého. A Ježíš říká dál. Když tvůj bratr zhřeší, jdi a pokáraj ho mezi čtyřma očima. Dá-li si říct, získal si svého bratra. Nedá-li si říct, přiber k sobě ještě jednoho nebo dva, aby ústy dvou nebo tří svědků byla potvrzena každá výpověď. Jestliže ani potom neuposlechne, oznám to církvi. Jestliže však neuposlechne ani církev, a děti jako pohán nebo celník. Jak citlivě a přitom pevně vyjednat s hříchem maličkého? Cílem toho procesu, který tu byl nastíněn Ježíšem, není nachytat bratra, vyloučit ho, ale získat ho. Mám za to, že Ježíš chtěl, že dává tento dlouhý úvod kázání předtím, než řekne to, co se teďka právě chystá říct. Je to proto, že připravuje učedníky a připravil i nás, abychom přijali tu moc i tu zodpovědnost, kterou nabízí církvi. Naučil nás, že ne každý na první pohled opravdu patří do církve, že pouze ti maličcí jsou ti vyvolení. Naučil nás, že jsme velmi křehcí, náchylní k hříchu a že se sebou nemáme kvůli hříchu pohrdat, ale hledat ztracené a varovat se a usvědčovat z hříchu. Těmito podmínkami Ježíš snaží změnit myšlení učedníků z mocenského na služebné. A teprve, když toto pochopí, tak jim dá moc ne k tomu, aby vládli, ale k tomu, aby sloužili. Aby ten, který je nejsilnější, nesl nejvíc. A použili ji ke službě maličky. A tak v tuto chvíli Ježíš káže o moci, máte to i v tom nadpisku,
o moci církve a Ježíš říká následující. Amen, pravím vám, cokoliv odmítnete na zemi, bude odmítnuto v nebi. A cokoliv přijmete na zemi, bude přijato v nebi. Opět vám pravím, zhodnou-li se dva z vás na zemi v prosbě o jakoukoliv věc, můj nebeský Otec jim to učiní. Neboť kde jsou dva nebo tři zhromáždění ve jménu mém, tam jsem já uprostřed nich. Děkuji Pavlovi za přečtení textu. Ježíšův dlouhý úvod, který měl změnit myšlení učeníků, a potom jim dává tři dary. První je, dává jim klíče. Amen, pravím vám, cokoliv odmítnete na zemi, bude odmítnuto v nebi. Cokoliv přijmete na zemi, bude přijato v nebi. Tomuto zaslíbení se tradičně říká moc klíčů. Proč? Protože tam je určitá představa, že může něco zamknout a něco odemknout. A nejlépe asi tedy nebeskou bránu. Zamykají, odemykají. A ty klíče jakoby nemá Bůh, ale jakoby je dostala církev. A to je velmi zajímavé. V originále jsou použita slova svázat a rozvázat. Svázat a rozvázat. Co svážete tady, bude svázáno v nebi. Co rozvážete tady, bude rozvázáno v nebi. Jakou moc jsme tím dostali? Každopádně je to něco velkého. Představte si to. To, co děláme tady na zemi, nebo to, co mají dělat učeníci tady na zemi, má svůj projev v nebi. Má svůj dopad do nebe. Bůh jakoby se dokonce vzdává své nějaké rozhodovací pravomoci a dává ji z nebe na zem. Něco, co uděláte tady, se objeví nahoře. Wow. Říká, rozhodněte, já se zařídím podle toho. Wow, co to znamená? A o čem to tady mluví? Co se tady má rozvazovat a svazovat? Problém je, že tady máme pouze na slovesa. Svázat a rozvázat. A už tady nemáme ten podnět. Co? Respektive máme tady takové pěkné, široké slovo cokoliv. Které nám moc nepomáhá v tom, abychom si nějak to vyložili. Vzpomínáte si na ten text, který Pavel četl úplně na začátku shromáždění? Jak Ježíš foukl a řekl, dávám vám Ducha Svatého, komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny, komu neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou? Mnozí vykladači tyto dva texty spojují dohromady a říkají, to je v podstatě ono, to je to, co tady Ježíš říká předtím. Svazovat může znamenat právě pozdržet odpuštění. Jiní v tom vidí víc v tom kontextu toho samotného kázání, které jsme teď četli, že totiž to svázání znamená jakési vyřčení, to bude vám jako celník, to, že už prostě se nedá nic dělat. Ten člověk, my kážeme, zvěstujeme evangelium, vyzýváme k pokání a ten člověk na to vůbec nereaguje. Vůbec nereaguje na hlas církve, hlas společenství, tady je něco v nepořádku. A jelikož na to nereaguje, na boží hlas, tak církev pouze říká, sorry, nedá se nic dělat. Je to hrozné, je to strašná představa něčeho takového, co by vůbec církev, to společenství mohla dělat. Ale jak je to jedno hrozné, tak je to druhé krásné. Rozvazování naopak znamená, že církev zvěstuje, je ti odpuštěno. Vidíme, že činíš pokání, vidíme pokoru, lítost. Vidíme, že vyznáváš svoji křehkost a závislost na evangeliu. A tak ti zvěstujeme otevření nebeské brány. A máme tu radost z té narozené ovečky. Zase je to něco, o čem už Ježíš vlastně v tom kázání mluvil. Radost z nalezení ztracené ovečky. Ani v jednom případě, ani svázání, ani rozvázání, není rozhodování za toho druhého člověka. Je to pouze spíš konstatování, to, co vidíme, to, co rozpoznáváme. Pro nás, aspoň tak si to myslím, nevím, jak se v tom cítíte tady v tomto textu, nevím, jak často si ho připomínáte, meditujete nad ním, já moc ne tedy. A na tom textu mi přijde šokující, že by církev měla mít takovou moc, to společenství. Ne kazatel, staršostvo, to společenství. A
Není přece hřešení a vyznávání a odpouštění mojí osobní záležitosti, něčím, co se někde odehrává v mém nitru před Pánem Bohem, tam já si to všechno vyřeším, hřeším v srdci, no samozřejmě, takže to vyznávám v srdci, no samozřejmě, já tam nikoho jiného nepotřebuji, já si to zvládnu. A tak to děláme. Nechodíme ke zpovědi, nemáme nic podobného, nenecháme si mluvit do života, snažíme se tak, aby druzí nic neviděli. Já si to vyřeším s Pánem Bohem sám. Vždyť je to přeci On, kdo mi odpouští hřích. To On, kdo mi dává sílu bojovat. Tady tento text mi říká, že se tím možná ochuzujeme. Možná se tím ochuzujeme o něco, o moc, kterou dal Pán Bůh církvi. Například jeden příklad. Představte si člověka, který zápasí s hříchem, nebo hřešil a má obrovské výčitky svědomí a snaží se nějak ve svém nitru si navodit ten pocit, že už je jako to vyřešeno a že mu Pán Ježíš odpustil, protože tolikrát to vyznával a možná plakal, protože se cítí špatně, tak plakal před Pánem Bohem. Ale možná mu chybí to, že uslyší, je ti odpuštěno. Že mu lidi okolo něj řeknou, hele, my jsme svědci, je ti odpuštěno. Možná v tom je obrovská síla pro něj. A možná jiný člověk, který se za něco úpěnlivě modlí a s něčím zápasí, tak nejsou jeho modlitby vyslyšeny, protože ho Pán Bůh chce naučit, že nestačí na všechno sám, že potřebuje lidi okolo sebe, potřebuje církev. A tak je tady ta druhá moc, kterou Bůh dává církvi a říká, opět vám pravím, shodnou-li se dva z vás na zemi v prosbě za jakoukoliv věc, můj nebeský Otec vám to učiní. Bůh zaslibuje vyslyšení modliteb, když se nás, maličkých božích dětí, několik sejde a sdílíme se o tom, za co se budeme modlit, o svých potřebách a možná o potřebách druhých a o zblouděných ovečkách a o tom všem, o čem Ježíš doteďka kázal, těm zaslibuje vyslyšení modliteb. Těm, kteří se spolu sdílí, aby se mohli shodnout, tak jak je to tam napsáno, a modlit se společně za nějakou věc. Protože se shodnou na tom, že to je dobrá věc. Že to je něco, co je blízko Božímu srdci. A jak to ví, že je to blízko Božímu srdci? Jak to poznají, že je to blízko Boží vůle? Protože Bůh je mezi nimi. A to je ta třetí věc, třetí dar, který dává Pán Bůh církvi. A to oproti tomu prvnímu, to je verš, který známe na spaměť, který používáme v modlitbách na začátku každé druhé bohoslužby. Neboť kde jsou dva nebo tři shromáždění ve jménu mém, tam jsem já uprostřed nich. Zaslíbení, kterého se držíme, že tady Pán Bůh opravdu je, jinak bychom plavali ve vodě, bychom se mohli jenom o něco snažit. Na začátku prvního kázání jsem řekl, že veškerá moc patří Bohu. I v tuto chvíli to tak je. Boží moc, která se projevuje v církvi. Projevuje se zázraky. Zázraky, jak třeba zázrakem takovým, že člověk činí pokání, že je usvědčen z hříchu, že pláče nad sebou, přijímá Boží pokoj a radost odpuštění. Boží moc v tom, že dostane prostě sílu na další den překonat svoje starosti a depresi a přežít aspoň další den. Dostane sílu z Božího společenství. To všechno proto, že je mezi nimi Pán Bůh. Jak si představit to Boží jméno? Když jsou shromáždění v jeho jméno. Jak si to představit? Co to znamená? To přece není jenom nějaké jako setkání, kdy si povídáme o věcech v našem životě, o tom, jak to jde v práci a tak dále. Jak vypadá setkání okolo Božího jména, shromáždění v jeho jménu? Mám takovou představu, fantazii, že je to ve chvíli, kdy na základě Bible, na základě našich životů, našich svědectví, si vyprávíme o tom, jaký je Bůh. Bůh je mezi námi, v našich slovech. My se našimi slovy se ho snažíme popsat, jeho velikost, jeho krásu. Vidíme slávu Ježíše Krista, jeho oběť na kříži a to všechno, co pro nás udělal. A teďka se to snažíme nějakými slovy v tom společenství, v té komunitě vyjádřit, tak aby před každým z nás, v našich myslích, Bůh
Ježíš Kristus rostl. My jsme stvořeni k tomu, že odrážíme. Jsme stvořeni k odrazu nebo obrazu Božímu. Odrážíme to, co máme před sebou. A tak, když si před sebou vykreslíme v kázáních a ve skupinkách a ve svědectví, vykreslíme Pána Boha a díváme se na něj, tak ho potom nějakým způsobem odrážíme. A jak jinak ho můžeme vykreslit, než jako mocného Boha? To bych vám moc přál, abyste zažívali taková setkání, kdy před vašimi zraky bude vykreslen Ježíš Kristus. A budete zažívat jeho moc. Bůh sám vložil mezi nás děti obrovskou moc. Je to moc, ale na kterou nedosáhneme jako jednotlivci. Není moc, na kterou dosáhneme jenom naší individuální zbožností, naší soukromou modlitbou a soukromým zápasem s hříchem. A nedosáhneme na ní ve chvíli, kdy vidíme, že bratr hřeší a já s ním nic neudělám, protože to je jeho právo, jeho názor si dělat věci tak, jak se bude dělat. Je to jeho soukromá věc, moje soukromá věc. Pokud budeme takovýmto společenstvím lidí, tak nedosáhneme na Boží moc. Je to moc, která se projeví až v blízkém společenství. Toliko moci církve. Přeji nám, abychom ji mohli zakoušet, aby nám dal Pán Bůh moudrost k vytváření prostoru, proto aby Boží moc mohla mezi námi působit.